Herec Petr Něnička je s náma právě v tuhle chvíli ve studiu a je v jednom kole. Dobré ráno. Herec Petr Něnička má za sebou uvedení úspěšného seriálu Metoda Markovič Hojer. Do mu pak zanedlouho vtrhnou dva očekávané filmy. Zahradníkův rok a Vlny. Kromě natáčení filmů a seriálu se věnuje divadlu a dabingu, za který v roce 2015 získal cenu Františka Filipovského. Mám tady krátký rozcel pro procvičení mozkových závitů. Poprosím o stručné reakce. Litomyš nebo Praha? <laughs> eh, Praha. Ekonomie nebo herectví? Herectví. Dubbing nebo rozhlasová hra? Rozhlasová hra. Uh, Belmondo nebo. Belmondo. Oh, okay. <laughs> Hamlet nebo skrocení z ženy? <laughs> Hamlet. Auto nebo motorka? <laughs> Auto. Tři herci, které bys chtěl dabovat? Jejda, který jsem ještě nedaboval. Mm -hmm. No tak na jména takhle po ránu nemám vůbec v paměti, takže tak neřeknu vám asi Já ani čekal, daboval všechny. Dobře, tak Ivana Trojana. Už příští týden jde do kin film, který se jmenuje Zahradníkův rok. Režiséra Jiřího Havelky, to jsou účastníci... Uh, účastníci. <laughs> To jsou filmy, které znáte, a jsou to filmy jako vlastníci. A, a už určitě asi tušíte, milí posluchači, že to bude mít a, takovou podobnou poetiku. A, je to film, který bilancuje na hranici bizáru, absurdna, tragikomedie, tak jako a filmy Jiřího Havelky. A, na co se můžeme u toho Zahradníková roku těšit? Tak já v první řadě bych chtěl pozdravit vaše posluchače, protože jak vy jste tady už od pěti a já jsem přišel před chvílí, tak vy jste strašně rychlí. Dali jste mi spoustu otázek a já jsem ještě nestihl pozdravit. Tedy dobré ráno i vám, dobré ráno vašim posluchačům. A já ten film, no já bych hrozně nerad cokoliv prozrazoval, ale prostě diváci si myslím můžou těšit na, na hezký poetický barevný film Jiřího Havelky se skvělým výkonem v hlavní roli pana Kajzera a paní Vokatý. Um, koho ve filmu hráš ty? Moje role nemá jméno, ale v titulkách je zapsána jako právník. Je to taková, taková řekl bych, tragikomická postava. Chce pomáhat a nejde mu to úplně hladce, bych to asi takhle formuloval. Je to takový Právník z malého města. Tedy Jí. malý právník. Při <laughs> ti dělalo problém naučit se ty právnické termíny, je to pravda? Je to, to, je pravda. Já teda vlastně se divím, že jste si mě takhle sem pozvali ohledně tohohle filmu, ve kterém sice hraju, ale já jsem tam měl jeden natáčecí den, respektive dva, ale vlastně hlavně jeden, protože prostředí, ve kterém já se tam pohybuju, je jenom jedno. Sedím za stolem s mojí kolegyní paní Mihulovou a, a, říkáme ty texty právě. A ty texty byly v právnického ražení, který mi Jirka poslal tak nějak, no já jsem třeba tři dny si to čet, abych vůbec pochopil jako myšlenku, o co tam jde. Pak jsem si to barevně tam různě vyznačil, kde končí jedna myšlenka, začíná druhá. A pak jsem si to musel naučit, protože v tomhle jazyce nějak neumím improvizovat. Takže trvalo to dlouho. Chodil jsem po Praze a říkal jsem si právnický texty. <laughs> Film Zahradníkův rok je inspirovaný stejnou jmenou knihou. A... Karla Čapka, jaké to bylo pro tebe a tvé kolegy podílet se na takhle velkém díle, zpracovávat českou klasiku? jak říkám, to, že zpracováváme klasiku, ke se ke mně vůbec vlastně nedostalo. Já měl dost, dost, co dělat s právnickým textem a že jako tam součástí tohohle filmu i Čapek, to jenom na začátku měl do, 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 telefonu Jirka. Takže si, řekl Čapek. Ano. Jo. Ano, přesně tak. to říkal? Nic dobrý, pokračuj. Jo, Čapek, jo, čapek, no, tak, jo, čapek no. jo. Takže vlastně až, až v kině potom jsem si mohl vyslechnout toho Čapka, je to moc krásný. Ano, Pro mě, Promiň, Že máš uh, rád filmy Jiřího Havelky, které jsem zmiňovala. Je to něco podobného? Můžeme se těšit uh, na podobné věci? Nebo je to trochu vybočení z toho standardu, na co jsme zvyklí? No, já si myslím, že vybočení to úplně není. není. Tak to je... já se těším moc teda. Ty, jak jsi říkal, <laughs> že se divíš, že jsme se těm sem jako pozvali a tak dále, tak tak my jsme se těm pozvali, protože jsi tady ještě nebyla, protože jsi sympatický člověk, takže je, je to, tak, to, tak jo, je, to ti může udělat radost. Udělalo ti to radost? Uděláme mi to moc radost. Já jenom si teď přemýšlím, kam mě všude nepozvali, kde pro ně nejsem sympatický. <laughs> uh, jsi dobrý řidič? Ptal jsem se tě hned v úvodu, jestli auto nebo motorka. Řekl jsi auto? Řekl jsem auto, protože vy jste chtěli nějaký výběr, ale jinak bych řekl Vím, au že jsi motorka. auto a motorka. Miluješ prostě, <laughs> přesně tak. Umíš ukecat policajty? Ještě jsem k tomu neměl příležitost, doufám, že ani nebude. Takže jsi ukázněný člověk na silnicích, nepřekračuješ rychlost, nerozjedeš to nikdy, víc jak 130 <laughs> um, a tak ne, nikdy si nevěl do zákazu vězdu. Do zákazu vězdu moc jako nejezdím, ano. ale ta rychlost někdy to tam skočí do trošku. Petr se trochu červená, to, jo. Protože tady svítí to červený světílko? Ne, ne já, to, já, to, uvedu na pravou míru, jestli dovolíte. Ta moderní auta, tam prostě šlápnete na plyn a plyna, najednou to tam je. Ani nevíte, že jedete takhle hmm. rychle. Je to, no, no, tak já se snažím být ukázněným řidičem. Petře, ty jsi vystudoval ekonomku. Jak se stalo, že se zdal na hradství? Chodil jsi na konkurzy? Nebo... Ne, prostě na té ekonomce jsem si jednoho dne řekl, že zkusím něco jiného. Možná to byla nějaká asi spíš recese. A podal jsem si přihlášku na damu. A oni mě vzali. No. Takže jsi muž ostrých stříhů. Prostě najednou se rozhodneš a do hodiny je vymalováno? No vidíte, tak já budu říkat, že jsem muž, muž ostrých, ostrých stříhů. To je hezký. To je dobrý, tak. já jsem tě vymyslel vlastně. Teď Děkuju. Jsem, vymyslel jsem tě teď, jak To, to říká. Zní. Slogan. Slogan. <laughs> Petr Něnička, Petr, muž ostrých střihu. No, to je krásný. OK, tak seš nebo nejseš? Já asi ne. <laughs> na příjmačky na hereckou tě připravoval Martin Tejdar. musel se ho nějak přemlouvat, nebo... Je to tak, teda respektive, ano, připravoval mě a psal jsem dopisy různý, už jsem to mockrát vyprávěl, různým hercům, který jsem znal jenom z televize a několik mých odepsalo, ano. mě velmi milí herci a Martin jednoho dne napsal přijeď. Tak jsem přijel, on mi dal nějaký texty, naučil jsem je, on předvedl jsem mu je, on je připomínkoval a to všechno už je víc jak 25 let. No a Martin je ale výborný člověk, vstřícný, lidský prostě. Já si to myslím taky a já mu vděčím za mnohý a do dneska mu vykám a myslím, že je to velice fajn člověk. A, prostě teď on je mladší, než jsme ne, minékl. ti nějakou zásadní radu do herecké profese. Eh... No, já myslím, že prostě jenom tehdy, ale ono to je opravdu strašně dávno. Jo. Teď se bavíme o věcech, které už se to já si skoro nepamatuju. To přesně nevadí. Já tak myslím, si že, že mi jenom prostě řek zkus to a jako s nějakým sebevědomím, prostě neboj se předvedím to tak, jak se to předvět mě. No. Mm -hmm. Ale zase na druhou stranu, to musím říct, že ty zásadní věci pro moje hřectví a pro moji kariéru nebo vůbec pro můj nějaký růst, tak ty základy dali až pedagogové nadamu. Mm -hmm. bych mohl jmenovat paní Galatík pan Hlavica, ty byly pro mě zásadní pro tu profesi. Martin Dejdar byl pro mě zásadní v tom smyslu, že jsem se vůbec odvážil z toho malého města přijet do Prahy a zkusit takovouhle školu, která pro mě do té doby byla jako sci CIFy. Vůbec ten svět byl z mm -hmm. CIFy. A najednou Martin Dejdar v té době byl velká hvězda už a já jsem ho měl moc rád. A najednou takovýhle člověk, který ho znáte jenom z televize, se s vámi baví, je na vás milej a tak to byl ten ten impuls. Mm -hmm. Ano, ten impuls, proto to byl Martin Dejdar. A měl jsi už jako šanci hrát se, se svými idoly a mentory třeba v, někde v něčem? E, to je skoro otázka... Jak kdybychom si ji připravili, ale je to tak, ano, byl to pan Kaiser hlavně a se kterým jsem se teď potkal ve filmu Zahradníkův Frog. Zahradníků ale už předtím jsem se s ním potkal v divadle, hráli jsme spolu několik let představení, tak to byly krásné zážitky. Petře, kvůli roli kriminalisty Markoviče v krimi, seriálu Metoda Markovič Hojer si musel přibrat 10 kilo. Jak se ti to povedlo? Často jsi chodil do fast foodu? Už se mi na to pár lidí ptalo, ale nějak jsem zapomněl na fast, fast foody, vůbec fast foody jako nebyly. Nebyly a ne. co bylo přesky. No, přesně. Jako, šel jsem na pivo a pak jsem si ještě večer najet. No, no To šlo celkem rychle. A dolů opačně? Dolů to šlo uh, hůř. Taky jsem to zkusil chodit do té spody a pak už si večer nic nedat, ale nebyla to úplně dobrá varianta. Trvalo to strašně dlouho, no. musel jsem pak se na to opravdu jako zaměřit, nějak se hejbat a nějak rozumějíc jíst. Bude se natáčet další série, budeš znova přibírat 10 kilo? Nevím, jestli 10, ale samozřejmě Pět určitě. nějakým způsobem ano, tak no, možná víc největší problém ti ale pridělalo, že jsi musel každý den holit. Teď máš plnovou, opravdu jako už ohromný, abyste věděli. Teď se za dá tahat jako za zvon. <laughs> Je to pravda, vadilo ti to? Vadilo mě to, no. Vadilo mě to a z, z počátku ještě to byla taková legrace, že ta moje kůže, na, ta moje pleč na, na té tváři nějak na to nebyla zvyklá a když se to jako pořád holilo, tak tam byly takový různý fleky, takže se museli i na nějakou kliniku dermatologickou a růže jsme laborovali, jak to Prostě vyřešit. A nakonec jsme na takovou vlastně jednoduchou věc přišli, kterou bych vám rád poradil, ale já nevím, jak se to jmenuje, takže vám nic neřeknu. <laughs> A tím jsem si to vždycky musel jako potom holení natřít a, a fleky zmizely. No. Jinak jsem byl takový trošku zarudlej. Holení není zas až tak jako velká věc, ale Pro něco... Jo. jo. Pro chlap je to strašný. Jo. Ja, kdyby, kdyby to, kdyby to, kdybych to nemusel dělat, tak to neudělám nikdy vůbec. Že jo? Mám pravdu, já to nesnáším. No, já jsem to teď zkoušel nedělat a ono to taky není dobrý. Jo? Ono, počasí možná teď to vidíte, ale já jsem včera natáčel, mám to trošku přistřižený, ale e, není to potom úplně dobrý. No. Potom si vlastně nosíte všechno, co sníte a vypijete sebou. A... Jakože je tam mikroflora, má to svůj vlastní život v tom plošu. No to možná budeme makroflora potom. <laughs> jako tak to dobře, to... holení je teda velká věc, já jsem si myslela, že malá, ale je něco, co už bys neudělal pro roli? Co už bych neudělal? No, no, Což u... je to, jako moc. 10 kilo, je něco, co bys nikdy neudělal pro to? No to já asi myslím, že Ne? Já všechno si... bys ho, voholit vlasy třeba úplně do hola. To už jsem měl. Jo? No, no, to, už, to už třeba. jsem měl. V mém prvním filmu Indiana sestřička, tam jsem měl dredy mm -hmm. A uh, potom jsem měl hlavu dohola a všechno se to takhle uh, jako stalo během 14 dnů. Takže když mě tehdy potkal i kamarád v tramvaji, tak začal potom se jak jako ke mně chovat zvláštně a začal povídat, že asi beru drogy, protože takovýhle střihy, ale jak se říkal před chvilkou, mm -hmm. Rychlý střihy, že jo? Přesně, ty ano. máš rád, rychlí, tak. Muž rychlej střihů, tak, tak tehdy jsem měl tak opravdu velice rychlej Ale když Já už... myslím, že asi, já nevím, jako takhle, nebyl bych schopný udělat jako vošklivé věci pro, pro roli, ale co se týče fyzické změny nebo nějakých dovednostních záležitostí, tak si myslím, když by to mělo význam a že asi všechno. Vraťme se ještě k tomu seriálu. Ty jsi i setkal s rodinou Markovičových. Jak se jim seriál líbil? Jak se jim líbilo to zpracování? Já vždycky nechci mluvit za ně, jo. to byste se museli zeptat těch, ale e, ty, ty, setkání, co jsme spolu měli, vypadaly jako, byly velice příjemný. Já jsem taky s nimi měl největší trému, když jsme se na to dívali zároveň a postupně, protože jsme to vždycky viděli po dvou dílech, a postupně začali jako už s námi i víc mluvit a, a pak jako i se smát a mám, mám takový, takový neskromný dojem, že se jim to moc líbilo. Ty jsi motorkář, už jsme to tady zmínili. Plánuješ teďka nějaký výlet v letě? Něco dalšího, třeba 1000-2000 tisíc, km kilometrů? Eh, S Mostíkem, Ano, ano, to je inspirace. Druhý velká. Motorkát. To je pro mě velká inspirace. Už jsme si o tom jednou, myslím, že i bavili. O motorka. Moc bych rád, moc bych rád na to našel čas a odvahu a vydal se na nějaký, nějaký dlouhý trip. Eh, Náš dnešní rozhovor zakončíme takovou otázkou. Vše, říká se, že všechny cesty vedou do Říma. Ty jsi ho nedávno poprvé navštívil. Co se ti tam líbilo? Všechno. <laughs> Budeš se vracet? Já to byl celkem jedenáctkrát. 11 od, od nějakých svých 19. Hmm. Já jsem přesvědčený, že se do Říma určitě vrátím, protože ještě jsem tam neviděl všechno a je tam toho spousty. A i kdybych to už viděl, tak určitě to budu chtít vidět znova.